Jak figura ukazuje, tak si v Kolíně nepochodil, co? Nepochodil. No on, Rabas je lump, to je starý. A co? Co si doní? Si v Kolíně nezahlíd? Zahlíd a hodně zblízka. Říkala něco? Celkem nic. No tak. Teď ti vzkazuje, jestli se domů hned nevrátíš, že s tebou zatočí jako s Čambulínou. A proč jsi s ní vůbec o mě mluvil, ty slejčko? A proč jsi mi dával na krk svou šálu? A co má to šála společného ze Sidoní, co? Nic, jenom že jí Sidoní je poznala. Šumarga, že to radši nezahodil. Já mám jiný starosti v hlavě. A... já tadyhle, co myslíš, Bohoušku? Co myslíš? Neměl bych toho chlapce někomu dát a platit na něj? No vidíš, to je ti podobný. Za pár šestáků se chtít zbavit starosti. Chudák kluk, budou ho teď někde otloukat. Máš ty ponětí, co takový dítě zkusí mezi cizejma lidma? Ty jsi táta! Co pak já jsem táta? Co pak je to moje dítě? Ještě ty mě rozčilují, vesku starej. No, dělej jak rozumíš. Ale já jsem myslel, že jsi lepší charakter. Ale já ho nechci dát do cizích rukou. Já ho dám do nějakého slušného ústavu. No, to už by bylo lepší. Tam ho dají aspoň najíst a budou s ním slušně zacházet. Ale tátovo srdce? A tátovo polaskání tomu nikdo nenahradí. Ba ne, Františku, já to vím, já jsem to zažil na vlastní kůži. Poušku, víš, co my uděláme? Já kluka přivedu sem a uvidíme. No vidíš, to je řeč. A kde je ten kluk? V Kolohradech. V Kolohradech? Nejsou to ty Kolohrady u Benešova? Hm? No tak, Františku, já ti něco povím. V pátek je v Benešově jarmark. Ten my uděláme, protože to je dobrá štace, a až pojedeme zpátky přes Kolohrady, no tak si tam toho kluka vyzvedneme.